Já vás dneska vítám u beauty tagu, který se bude vlastně týkat různých beauty věcí. A já už teda asi začnu. Tak jednička, tvůj nejdražší výrobek, no tak to je rozhodně tahle věcička. Myslím si, že asi hodně z vás to ani nepřekvapí, ale je to prostě tohle a myslím si, že ještě dlouho to asi žádná věc nepřekoná cenově. Tak dvojka. Pokud by ses mohla nalíčit pouze jedním produktem, jaký by to byl? Tak určitě teda pokud bych mohla pouze teda jedním, tak bych zvolila oční linku. Trojka. Dodržuješ pravidlo každodenního čištění pleti? Já se musím přiznat, že ne, a štve mě to. Mě to právě jako ani moc nebaví, takže každý den to prostě nedělám, ale snažím se, aby to bylo co nejčastěji. Čtverka. Tvůj oblíbený pomocník na odlíčení make-upu. No, tak to je rozhodně tahle věc. Jsou to tyhle odličovací ubrousky od Baleji. Ty jsou fakt prostě výborný. Stojí pár korun a odličují úplně perfektně. Já si je kupuju furt, takže tohle. Pětka. Dokážeš vyjít ven úplně nenalíčená? Dokážu, ale musím se teda přiznat, že se necítím úplně 100% jako ve své kůži. A stává se to jako hodně zřídka, jo. Jak už jsem řekla, já si dám aspoň třeba tu linku, když spěchám, tak si dám aspoň tohle. Ale jako dokážu, ale stává se to fakt jako hodně zřídka. Šestka. Který výrobek tě momentálně láká ke koupi? Tak určitě je to asi rtěnka od MACu. Už se na ně dlouho koukám a určitě si chci koupit aspoň jednu, ale pořád mě jako nějak brzdí asi ta cena, protože že jo, není to rtěnka za 100, ale určitě si chci do budoucna koupit aspoň jednu. Sedmička. Výrobek, který tě v poslední době hodně zklamal. Já myslím, že to jsou asi umělý řasy od Elfu. Jsou to ty Dramatic, jsem si kupovala teďka nedávno a fakt mě jako zklamali, protože jsem myslela, že budou trošku aspoň jako pevnější. Oni jsou takový hodně jako rozlítaný, jsou takový strašně prostě křehký jak papírek a prostě pár těch řas různě jako lítalo do stran, že nebyly prostě jako rovný. Takže asi to budou tyhle řasy, no. Osmička. Oblíbený parfém. Tak já bych řekla, že je to určitě tady tenhle. Je to parfémek Believe od Britney Spears. K němu jsem jedinkrát čuchla a úplně maximálně mě okouzlil. Ta vůně je prostě úplně dokonalá. Bez vršku je protože já jsem si kupovala vlastně tester z internetu a ty bývají teda většinou bez vršku, což mě jako trošku mrzí, ale zase byl za skvělou cenu, takže zase až tak moc mě to neštve. A musím teda říct fakt, že to byla prostě pecka, no. Je úplně úžasný. Jak jsem ho použila, tak další pecka byla to, že on prostě strašně dlouho vydržel, takže já ho úplně zbožňuju. Devítka, nejoblíbenější šperk, tak to budou tyhle naušnice od Guessu. Jsou úplně úžasný, to byla prostě láska na první pohled, hned jsem si je musela koupit. Já úplně miluju velký naušnice, já vlastně malý žádný ani nemám.
Takže to jsou rozhodně tyhle a jsou úplně úžasný. A poslední desítka, jaké 3 produkty bys rozhodně doporučila ke koupi? Tak já asi začnu linkama očníma od Make Up Forever. Já vám ukážu třeba tyhle 2. Tyhle určitě bych je doporučila, protože oni prostě jak zaschnou, tak se z toho oka ani nehnou, vydržou úplně v pohodě celý den. Jsou voděodolný, což teda fakt jako splňujou. Barvičky to jsou krásný. Je teda pravda, že oni nejsou jako úplně nejlevnější, ale ta investice se do toho rozhodně vyplatí. Druhá věc, kterou bych doporučila, je tenhle lesk od Elfu z té základní řady. Jako na to, že stojí fakt pár korun, je úplně úžasný. Je krásně pigmentovaný, krásně se leskne, strašně krásně voní i chutná po bonbonech. A jedno obrovský plus, že on vůbec nelepí, což je úplně úžasný. Takže fakt jako za tu cenu úplně špička. A třetí věc teda, kterou bych doporučila, jsou určitě stíny od Sleeku, paletka stínu teda. Já mám tuhle Storm, mají jich víc a ty stíny jsou úžasný, jsou perfektně pigmentovaný, vydrží, konzistence je skvělá a myslím, že jako ta cena je jako hodně slušná, nejsou vůbec drahý, takže fakt jako tohle je úplně bomba. Tak a to je asi už všechno. Já vám děkuji, že jste se na tohle videjko podívali a budu se na vás těšit zase příště.